Hedlová Hanka. Omlouvá se. Omlouvá se. Hužerová Blanka. Kaprálek Miroslav. Dobrý den. Mirku, píše ti to pořád. Píše. Kašparů Max. Klímek Hine. Klímová Alena. Děkujeme. Kněžková Monika. Kněžková. Kozubíková Emilie. Král Český Miroslav. Kupát Pavel. Dobrý den. To je taky významná osobnost ve Kizajku. Pavel, mimo to, že píše, tak je hercem ve filmech své manželky. Protože se rozhodí mu dát lepší scénu Zarážka Loka. Kučera Liboslav. Kučera Liboslav kapelník. Libor je černé kargo, strojvedoucí, velice odpovědná služba a jinak je scénarista v Loukovém divadle v Jičíně. Takže, Libore, tobě dáme cenu letos Romcaš. Kuka Rozpislav, tamhle vzadu. Kuk Stian. Zdrav všem ze Slovácka. Kuželová Jaroslava. Lovčí Radován, Macek Miroslav, to není ten politik. Macek Miroslav, nezazděl, potřel mu. Také se zapojil do naší knihy a bojím se, já to nevíte, on nejenom politik, ale on je desetkrát větší svatel než politik, protože napsal knihu Saturnice vrací, ve které se svolili původních majitelů autorských práv, dokázali výrobku napodobit takovým způsobem, když jsem to četl, tak jsem si říkal, to musel napsat výrobka, to nemohl psa Macek. Takže to je pan Macek. Děkuji. Maruna Jan, Matisíková Luše, Někujka Martin, Jen. Aha, náš muzika. Muzika Benjo, Benjo Benjo. Němec Olty. Dobrý den. Pěvák. To je také významná osobnost naší kapely Jede to. Já jsem měl kamaráda Edu Hlubeše, ten měl kapelu Šlapeto a vy jste Jede to. Děkuji. Němec Román. Netolická Magdaléna. Spadík Jan. Děkujem. Pašek Martin. Dobrý den. No, Pijáček Miroslav, Polce Richa, Hradecký Daniela, Rezek Miroslav, Řehounek Jan, Sajdlova Libuše, na Libuva musím prozradit, že ona dokáže přes léto narůzlat Klánovické léte 40 kubíců dřeva, tak jsme se rozhodli, že jí dáme na to scénu Bíla a Mála. Kretr Josef, to se prosím já jsem napsal 18 knih a píšu do několika železničních periody, tak se Franta rozhodl, že mi dá cenu Bero roku. Svitku Hana, Sokol Roman, Starý Jarumí,